Dobrý den, jmenuji se Martin Slavík a právě jsme v Dašicích, 10 km od Pardubic a 10 km od Holic, kde mám pro vás na prodej dům, který je určený ke kompletní rekonstrukci, ale budete si ho moct tak předělat podle svých přání a představ. Město Dašice má přibližně 2400 obyvatel a je zde kompletní občanská vybavenost. Najdete tady mateřskou a základní školu, potraviny, poštu, restauraci a dokonce to mají i pivovar. Dům je dispozičně řešen jako 2+1 s možností půdní ve stavby a leží na pozemku, který má celkovou plochu 237 metrů čtverečních. Je zde také garáž a dvůr. Pojďme se ráno společně podívat. Pokud se vám dům líbí, tak se určitě podívejte na moje webové stránky, kde si můžete celý dům projít z pohodlí vašeho domova díky virtuální 3D prohlídce. Můžete si změřit jednotlivé místnosti, výšku stropu, anebo spočítat případný rozsah rekonstrukcí. Takže pokud se vám dům líbí, tak mi zavolejte a domluvíme se na prohlídce. No a pokud sami uvažujete nad prodejem nemovitosti, anebo se vám prodej nedaří, tak mi zavolejte taky a pomůžu i vám. Budu se těšit. To je kořen.